cíl dnešní hodiny by měl být alkalické kovy. Vaším úkolem bude pomocí virtuální reality se podívat do virtuální laboratoře. Nám zkontrolujeme, jestli jsou zaplý a měli byste tam vidět logo VR School, kde si sami vyzkoušíte, jak jednotlivé kovy vlastně reagují s různými látkami. Část z vás bude pracovat na tom pracovním listě, část bude dělat ten pokus. Budete rozděleni vlastně na dvě skupinky. Tak první byste měli zkoumat hoření jednotlivých alkalických kovů. Takže pokus pustíte tím, že zmáčknete červené tlačítko, které je před vámi. Každý z vás začíná jiným pokusem. Virtuální realitu používáme od 6. do 9. ročníku. Snažíme se ji využívat napříč předměty fyzika, chemie. Pokusy v chemii jsou pro mě velice důležité. Můžeme nahradit ty věci, které v naší laboratoři bychom dělat nemohli. Vzhledem k charakteristice těchto látek, alkalické kovy, bohužel svou nebezpečností nemůžeme dětem dát do ruky. Tady někdo strčil ruku do ohně, teď jsi se pořezal, jo, a teď jsi se probodnul kleštěma, dobrý. A v tomto případě ta virtuální realita je pro ně přínosem, tomu, že se to můžou vlastně osahat. Krásným pokusem jsou plamenné zkoušky, kdy vlastně část toho alkalického kovu vložíme do plamene a ten se následně zbarví charakteristickým zbarvením. Vem si skalpel do druhé ruky, kousíček uřízni. Tak, chyť ho kleštičkama, zapal si kahan, tak a počkej, dokud se to úplně nespálí a neobjeví v tabulce, jo? Ta kapalina musí být něco, co se nemísí s vodou, protože kdybyste tam dali tu vodu, tak vidíte, že to způsobí prudkou reakci. Tandemová výuka je vlastně pro nás přínosem, protože máme možnost se věnovat vlastně většímu počtu žáků individuálně s tím, že kolegyně třeba si veme na starosti teoretickou část a jedna z nás si veme na starosti tu technickou část. Čas, kdy opravdu ta podpora těm žákům je velice důležitá, když se nevidí s něčím rady, tak máme čas na to tam vlastně přijít za nimi. Tak, potřebuješ kleštičky, nejdřív tam dej ten prvek do té kapaliny, tak, ono se něco začne dít. Kapátkem nasaj v té kádince. Jenom to jakoby zmáčkni, tak můžeš vyndat. Výhodou vlastně těch brýlí je, že s žákům vlastně nedělá špatně, protože tady žák je v místnosti, kde se pohybuje, ale ta místnost vlastně je stále v klidu. Takže se to s ním netočí a nemá pocit vlastně toho, že v té místnosti se nadnáší a podobně. Jo, tak dnešní hodina chemie bavila. Pracovat v té virtuální realitě. Dělali jsme pokus, kdy jsme vlastně alkalické kovy dávali do Petriho misky, kde byla voda a zjišťovali jsme, jaká bude jejich reakce na vodu. Když se dá sodík do vody, tak to exploduje. V laboratoři by to mohlo být nebezpečný, takhle to je dobrý. Když jsem viděl, jaký to měl reakce, tak jsem se asi trošku bál jako naživo. Myslím si, že normálně v hodině bez té virtuální reality by to nešlo, protože by to bylo nebezpečné. Pro žáky v té hodině je to přínos, je to něco nového pro ně, ta hodina je víc baví. Na hodiny chemie, fyziky se to na tom případě těší. Máme už ohlasy i z prvního stupně, že byste to chtěli vyzkoušet i menší žáci. Pokusy pro mě rozhodně nejsou pouze o chemii, je to spousta manuálních dovedností, je to o skupinové spolupráci, o tom, jak děti dokážou společně pracovat, pomáhat si, rozvrhnout si práci a pro někoho možná je to i zkouška odvahy.